Tohle je LearnCheck Online. Díky, že posloucháte. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte v další 30. epizodě podcastu LearnCheck Online. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com a jak jsem minule slíbila, budu dnes mluvit o hygieně. O tom, co člověk dělá, aby byl čistý a co k tomu potřebuje. Ale nejdřív bych vám ještě chtěla říct, že kromě toho, že můžete tento podcast podpořit na Patreonu jako mý patroni, tak jsem teď začala pracovat na transkriptech epizod podcastu LearnCheck Online. A ty transkripty si můžete koupit, není to za moc vysokou částku, ale pomůže to rozvoji tohoto podcastu. Můžete si je koupit buď na mých stránkách www.janaslav.cz a nebo na Amazonu, na Kindlu, nebo na Apple a nebo na Google Play jako knihu, jako e-knihu. Rozdíl je, že na těch platformách Kindle, Apple, Google Play jsou ty knihy s anglickým překladem a jsou dražší. Na mých stránkách janaslav.cz najdete prostě český zápis toho, o čem jsem v epizodě mluvila. Takže budu moc ráda, když si to koupíte. A teď už pojďme na procházku s češtinou. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího podcastu LearnCheck Online. A dnes, jak jsem slíbila, se vrátím ke svému každodennímu životu a konkrétně budu více mluvit o tom, co člověk dělá, aby byl čistý. Takže naše téma dnes bude hygiena. Když jsem vám vyprávěla o tom, jak probíhá můj den, úplně jsem zapomněla zmínit, že se samozřejmě myju. A tak vám teď povím, co přesně a jak často dělám. Takže když ráno vstanu, nejprve si odskočím na záchod. Jdu na záchod, kde se vyprázdním. To znamená, že se vyčůrám. Každý člověk potřebuje čůrat, to znamená vypouštět ze svého těla tekutiny, takovou žlutou vodu v uvozovkách. No a také potřebuje kakat. Musí se vykakat. Nevím, jak často kakáte. Tak já jednou nebo někdy i víckrát za den. Tohle jsou slova, která můžou používat i děti. Jsou to taková hovorová, ale ne hrubá slova. Kakat nebo čůrat. A kdybyste se chtěli vyjadřovat spisovně, formálně, tak jak jsem řekla, možná byste řekli vyprázdnit se, nebo doktor by s vámi mluvil o moči v případě čůrání a mluvil by s vámi o stolici v případě kakání. Takže stolice, hrubě byste mohli říct hovno, anebo děti by říkali bobek. To je to hnědé, co ze sebe dostáváte. A kdybyste mluvili, nebo kdyby někdo mluvil hrubě, tak místo čurat řekne chcát a místo kakat řekne srát. Ta slova chcát a srát se používají v nespisovné češtině i v jiných významech. Například, když řeknete, že někdo je vychcanej, tak to znamená, nebo vyčúranej, tak to znamená, že je vychytralý, jako liška. A když řeknete, že se na něco můžete vysrat, tak to nechcete dělat. Když řeknete, že někdo nebo něco je zasraný, tak vás to strašně štve. Nesnášíte to.
ale to by stačilo zpátky k hygieně. Takže ráno si také vyčistím zuby. Zuby si čistím 2krát denně, ráno a večer. A potřebuju k tomu kartáček. Zubní kartáček nebo kartáček na zuby. Také potřebuju zubní pastu. Pastu na zuby. No a samozřejmě, když si ušpiním ruce, nebo když jsem byla na záchodě, tak si ty ruce umyju. Nebo někdy neříkáme to slovo ruce a řeknu umyju se. Jako sebe, jo? Tady pozor. Umyju si, komu, sobě, ruce, ale umyju se, koho, sebe. Bez toho slova ruce. No a jednou denně se myju celá. Obvykle se sprchuju. Jdu do sprchy, jdu do koupelny a dám si sprchu. Sprcha to je taková hadice a z jejího konce tryská voda, ona stříká. A já na sebe tu vodu stříkám a prý to je ekologičtější, než si napouštět vanu. Ale musím se přiznat, že občas, když to jde dobře, tak třeba jednou za týden se vykoupu. To znamená, že napustím vodu do vany, dám tam také nějakou koupelovou sůl, abych si odpočinula, abych zrelaxovala a do té napuštěné vody do vany si lehnu, sednu a tak se občas myju. Ale nedělám to často, protože nechci plýtvat vodou. Nechci spotřebovávat příliš mnoho vody. Další, co ještě potřebuju dělat, je, že se češu. Občas se musím učesat. To znamená, že vezmu hřeben nebo kartáč na vlasy a upravím svoje vlasy, aby měly nějaký tvar, nějaký styl, aby nebyly rozcuchané. Chci mít nějaký přijatelný účes. Nechodím příliš často ke kadeřnici nebo k holiči, který by mě mohl ostříhat, nebo by mě například mohl natočit vlasy, abych je měla vlnité, protože moje vlasy jsou rovné. Nechodím na manikúru nebo pedikúru, kde by mi ostříhali nehty na nohou a na rukou a taky by mě je mohli nalakovat, aby vypadaly krásně. Nechodím ani na kosmetiku. To znamená, že nechodím ke kosmetičce do salonu, která by mi vyčistila pleť na obličeji. Možná by obličej trošku masírovala a potom by použila různé čistící prostředky nebo mléka nebo krémy, aby můj obličej vypadal lépe. Možná by mi taky udělala make-up, ale make-up si dávám jenom občas, když jdu na nějakou zvláštní společenskou akci nebo když chci vypadat hezky. Potom se namaluju. To znamená, že použiju tušku na oči a řasenku, to je maskara. Občas použiju rtěnku nebo make-up, možná pudr, ale to nedělám příliš často. Zapomněla jsem na něco? Ano, zapomněla. Ještě si někdy holím nohy. Holím si chlupy na nohách, aby moje nohy byly
hladké. Ale to je taková estetická věc. Nevím, co si o tom mám myslet. Myslím si, že ženy jsou nuceny dělat pro svou krásu spoustu věcí a že ty věci jsou zbytečné. Nejsou z praktického hlediska potřebné. Muži si ale také musí něco holit. Muži si holí vousy na bradě. Můžou si holit všechny vousy a mít potom hladkou tvář, anebo si můžou nechat nějaké vousy na obličeji. Například můžou mít knírek, to je jenom pod nosem, nebo můžou mít bradku, to by bylo pod pusou, nebo můžou mít plnovous, to znamená, že mají vousy dlouhé po celé tváři. Ale to bych řekla, že mívají spíš starší muži nebo muži někde z lesa. Ale nedávno to byl trend, že si muži nechávali dlouhé vousy na obličeji a taky dlouhé vlasy. A když muž nemá vlasy, tak je holohlavý nebo lysý. A potom si možná holí i svoji hlavu, nejenom bradu. Tak to by možná stačilo. A ještě možná jenom pár slovíček, čím se člověk myje. Tak ruce si myjete mýdlem. A když se sprchujete, můžete se také mít mýdlem, ale můžete se také mít sprchovým gelem. A potom ještě můžete používat různé krémy na ruce nebo na tělo, tělová mléka, tělové krémy, aby vaše pokožka nebyla tak suchá. Když se holíte, potřebujete nějakou pěnu na holení nebo možná nějaký sklidňující gel. No a když chcete vonět, abyste nepáchli, abyste nesmrděli, například když se spotíte, tak používáte voňavky nebo parfémy. No a u toho bychom mohli skončit. Takže se mějte krásně a příště bychom asi mohli mluvit o koníčcích. O tom, co lidé dělají ve volném čase. Tak se mějte hezky a nashledanou příště. Tak to bylo z procházky všechno. A na konci jsem říkala, že příště bychom měli mluvit o koníčcích. A to budeme, ale ne příště, ale až po novém roce. Já bych teď ráda vložila 2 epizody, kdy jedna bude o Vánocích, protože je to aktuální téma, ale bude to až 26. prosince. No a potom 2. ledna bych popřemýšlela o novém roce, aby to bylo aspoň trošku aktuální. No a potom budeme v lednu pokračovat s tématy ke zkoušce B1 nebo B2. A všem, kteří mě posloucháte ještě před svátky, ještě před Vánoci, jestli Vánoce slavíte, tak vám přeju, abyste si je užili, abyste si odpočinuli a abyste strávili čas se svými blízkými, ať už je to vaše rodina nebo jsou to vaši přátelé, abyste dostali dárky, které se vám budou líbit, které si přejete. No a zase budu ráda, když mi potom povíte něco o tom, jak slavíte Vánoce vy. Ale to můžete možná až později, až o tom budu mluvit i já. Jestli se chcete vyjádřit k tomu, o čem jsem mluvila na téma hygiena, tak prosím neváhejte. Mějte se krásně, nashledanou.